Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo bych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte. Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Když jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozlišnými způsoby od namaste přes obezajáde, no jo, z anděli hvězdného Avalonu, přes ahoj a papa, a kdo ví, co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty jak nahoře, tak dole. A s těma... To vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle se já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten ořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, Ježišmarja, Radžníši, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt divíš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tohle ta karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v téhle sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, ale ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole, to nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude a říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným. Jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát. Asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Radžníši, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje kumra z duchovního oltáře. Tak jsem se na ní otočil jako... Ježíš Maria, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy a návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není. A hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady.
Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. Skoro mi to připomíná kartu, a já si ji tady najdu. Bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce. Ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát, krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. A volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát, a on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Já říkám, no ne sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí. A já kvůli tomu nemůžu spát. A třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo. Jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný, ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. Říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádný hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak. A ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. Pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Já jsem ještě v energii takového mírného smutku z výkladu pro Pany, ale říkal jsem si, že nechci z té energie vyskakovat. Že tak, jak jsem začínal vykládat pro kuzorohy, tak to bylo v obrovské jako radosti a v takové jako téměř, jako kdybych se utrhl ze řetězu. Ale přišlo mi, že nemám popírat ty pocity, které se tak rodí během těch jednotlivých výkladů. A že to je i vlastně takový trošku přesah, jakoby ze znamení do znamení. U vás mi přijde téma synchronizace. Téma synchronizace s druhými lidmi.
Je tu někdo, kdo stojí jako na své cestě, na své koleji, a vy na tu kolej jednoduše najedete skrz vyhýbku. A najedete na tu kolej i s někým jiným. A celou dobu tam je předpoklad, že ten druhý najede na tu vaši kolej, ale nakonec se to uděje tak, že vám zmizí důvod, jako proč vlastně oponovat. A to mi přijde docela pěkný, že tam není nějaký bazírování na tom, že všechno musí jít podle mýho. Tak to je fajn. Jo, a tady to je vlastně přesně jakoby v té kartě ukázané. Jo? Tam v rohu máme anděla s kosou, který vlastně usekne nějaký můj plán. Není to o tom, že mě musí pořád někdo obdivovat, jakou cestou jdu, kudy mám jít. Jakože vlastně mě někdo následuje a že se mi někdo dvoří. Teď já můžu vlastně obrátit ten poměr sil. Že já můžu konec konců pečovat o někoho. Aha. Možná to bylo, že celou dobu mě někdo dával pozornost. Oh, to je vždycky milý. A teď to je, že já tomu člověku dávám pozornost. Najednou tady ten muž, který se tu dvoří té ženě, tu leží v posteli a unavený, nemocný, a ta žena mu věnuje pozornost, protože cítí, že má, že prostě má. Ať je její postavení, jaké je, ať je jejich vztah, jaký je, ať je to vztah kolegy v práci, nebo kamarádský vztah, nebo je to nadřízený, podřízený, nebo je to, doplňte si, jakýkoliv jiný kontrast, tak tadyhle mi přijde, že já podřizuju svůj život tomu, co teď přinesli do cesty tomu muži. Jo, a tady je muž v posteli, je to nemoc. Dobře, já se v jeho nemoci budu snažit o něj pečovat, jak to nejlépe půjde. A po práci se vždycky u něj stavím, přinesu mu nákup pomeranče, a pomůžu mu s úklidem, pomůžu mu, a chodí mi říct, i přebalím ho, když na to přijde. Je to osud, který vás ne, že trestá, ale vlastně podněcuje k tomu stát se lepším člověkem. Není to o tom, abyste teď kolem sebe stavěli hranice, jak říká tahle karta. Je to spíš o tom naopak ty zdi jako bourat mezi sebou a tím druhým. A dochází tady právě k tomu, že je tu více rovnoprávnosti. Jo, že tu není, že to není o obdivu, že to je prostě o rovnosti. Já nevím, jak bych to jinak řekl. Je to také o tom umět dělat někomu společnost. To o tom dělat někomu společnost. Tady mně přijde, že se vlastně pomalinku jako odseknete od toho účelovýho ve vztazích. Kafíčko. Na moje už bez tak vysušený hlasivky. To je paráda. Takže tak. Podíváme se ještě sem do karet. No a ještě mi teda pod tohle s tou kartou chodí. Ne, že návštěva mrtvých. Nebo takhle, ono jo, návštěva mrtvých. Jako kdyby tohoto muže navštěvoval někdo z říše mrtvých a vlastně ho odváděl sebou. Že mi to spíš přijde jako doprovázení. Pak ten měsíc ozařuje bílý strom, je úplně děsivý. Jako děsivý v tom, co může přinést. No a vlastně v tom je ta pokora, no ne? Radšnější, co po tobě ze zhora chtějí, abys tady neříkal. Co máš ještě skorigovat do výkladu? Aha, že ne všichni musí tímhle s tím projít. Že někteří to mají už srovnaný. Aha, a že tady může jít také o ještě jiný případ. Už tomu rozumím.
Že tak, jak jsem tady hovořil o tom všem, to sedí. Jo, jakože to mi přijde v pohodě. Ale mám to rozšířit o jeden příběh. A to je příběh nemocného muže s dítětem, od kterého odchází žena. A tady ta žena, naopak, tady nemá se trvávat v té roli té pečovatelky. Ať je nemocný nebo ne. Že to není její úloha. Byť si to může myslet. A jak se krásně ulevilo hlasivka, mračnější, viď? No, tak je to vždycky. Jo, jo, jo. Takže máme tady obě strany mince. Ano, mám pečovat o někoho, kdo je nemocný, ale výjima tohoto případu. No jistě, ten muž toho má hodně co ke zpracování a vy jste mu už to ovoce dali a vy jste mu dali bohatství svého života, takže to není o tom tu být nadále pro toho druhého. No a mě volá pošťák a já budu pokračovat, až se vrátím s balíčkem od dveří. Tak už jsem zpátky, přivezli mi lodní lak, budu tady dokreslovat, budu tady dělat další vrstvu magickému kruhu, ve kterém sedím, přátelé, vykládám z magického kruhu přímo. Ale aby se mi nevošoupal, tak ho potřebuji přetřít lodním lakem, možná to je pro někoho informace taky dobrá. No, tak co tu vlastně máme? Ano, to jsme tady viděli tu druhou variantu. Já teď ještě dotáhnu zlatý kartopár. Co nám k tomu asi řekne? Hvězdy praví. Nechej to osudu. Nebojuj. Je to marné. Proč se bráníš tomu, co je pro tebe dobré? Což mi trošku shrnuje ten, nebo takhle, on mi shrnuje ten výklad. A i když to v tom není na první pohled vidět, to je to, že se vlastně podřídím té cestě někoho jiného, že s tím nebojuju. Zároveň nebojuju s tím, co je marné, nebojuju s nemocí, nebojuju s tím, co je vlastně konečné. A je to marné, říká ta karta. A proč se bráníš tomu, co je pro tebe dobré? Ono to ve výsledku pro vás dobré bude, jo? Že se tím srovná vaše energie, promoudří se ten váš život. Dává vám to smysl? Já když tady sedím, tak jsem si teď uvědomil, že jsem si nezapálil svíčku, že jsem si ji sfouknul, než jsem šel pro balíček, ale přijde mi, že tady zapálím svíčičku. A že to je vlastně jako zapálení svíčičky i symbolický vlastně pro mnoho z vás, jakože tím uctíme památku těch, kteří tady nejsou, nebo těch, kteří jsou nemocní, je to takový světýlko, který jim pošleme do toho jejich života, do té jejich existence, do toho jejich bytí, do té jejich dimenze, do toho... Tak, zavřu se na chvilenku v oči a požádám si o světlo. Pro všechny zúčastněné. A teď, když to říkám, tak mi ještě chodí pod kartou čtenáře, že pro někoho z vás může být jenom léčivé si tady tím výkladem projít. Že nejde o to, jestli se to bude dít. A taky tady pořád ještě vidím někoho zemřelého. Někoho, kdo jako kdyby seděl pomyslně nahoře a díval se dolů. Tak pro něj to světýlko je taky prostě jenom tak. Tak jo. A my se uvidíme příště.